Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 29. září 2020 a my začneme na Parlamentních listech článkem z dneška, jehož titulek zní Hubují křečka kvůli muslimům, ale zrovna přišlo mrazivé info. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Ombudsman Stanislav Křeček se otřel o v uvozovkách nové Francouze a útoky na francouzské ženy. A hned se ozvaly hlasy, že si ombudsman taková vyjádření dovolovat nemá, že je rasista a že funkce ombudsmana už neslouží své funkci. Křeček se ocitl na stránkách Seznam zpráv, Fóra 24 i Britských listů. Dostal vynadáno, že sdílí dezinformační server, i když to, co sdílel, bylo dostupné volně na Facebooku. A o francouzských útocích se vynořily nové informace. Zprávy o útocích na občany ve Francii už bohužel nejsou ničím výjimečným. Ať už se jedná o bodný útok 18-letého Pákistánce před budovou, ve které kdysi sídlila redakce satirického magazínu Charlie Hebdo, nebo o zprávu, že 22-letá studentka byla napadena, protože na sobě měla sukni. Stav, ve kterém se Francie ocitla, už komentoval europoslanec SPD Ivan David, který jako problém definoval nové Francouze, kteří se cítí nošením krátkých sukní uraženi. Tři muži, tři Francouzi, jaké vídáme ve filmech s Delonem či Belmondem? Asi těžko. Politická korektnost nám naprosto zavádějícím způsobem sugeruje, že francouzští muži z ničeho nic po staletích opěvujících ženu a lásku najednou začnou ženy kárat a když to nejde po dobrém, tak být, aby ochránili jejich a svou cudnost. Naráží David na fakt, že ani iDnes, ani britská BBC nijak nehovořili o tom, jakého původu byli dotyční pachatelé či jakého náboženství. Dle něho si někdo dává značnou práci, aby slovo muslim nepadlo. Svá slova zveřejnil na Facebooku a zveřejněna byla i na serveru Nová republika. Davidova slova pak podpořil ombudsman Stanislav Křeček. Opravdu Francouzi nebo jen ti noví Francouzi, kteří dnes terorizují celou Evropu? Proč nám zpravodajství zamlčuje, kteří Francouzi to byli? Asi takové nové Čechy nechceme, že? Ptal se řečnicky Křeček. Zatímco slova Ivana Davida zůstala bez pohoršení, u Křečka nikoliv. Tématu se na Seznam zprávách chopila redaktorka Zdislava Pokorná, která ocitovala jak Davidova, tak Křečkova slova a nezapomněla informovat, že Nová republika byla datovým analytikem Vrábelem označena jako dezinformační a co více, že se údajně jedná o web, který je ohledně šíření dezinformací aktivnější než Aeronet nebo Sputnik. Ke Křečkovým slovům pak sehnala vyjádření jeho zástupkyně Monika Šimůnková, která prohlásila, že toto vyjádření je za hranou. Ombudsman by měl hájit práva všech lidí a neměl by se dopouštět takovýchto výroků. Měl by být především na straně menšin, pokud jsou v právu, a měl by chránit práva všech v České republice, sdělila Křečkova zástupkyně Seznam zprávám. Dle ní by si měl Křeček své soukromé názory nechat pro sebe, protože tím padá špatné světlo na celý úřad, který má bránit práva všech. Sám Křeček na dotazy Seznam zpráv na vhodnost či nevhodnost svých slov nereagoval.
Následoval příklad pohoršení od místopředsedkyně zelených Gumplové a také připomenutí, jaké výroky Křeček vypustil z úst o Rómech. Kromě Pokorné o Křečkovi píše i Jan Jandourek na fóru 24, který se v komentáři nemusel držet zkrátka, takže Novou republiku označil za žumpoidní extrémistický web politického pomatence. Je hezké, že prezident Zeman opatřil svému bližnímu trafiku, ale snad to nemusel být zrovna tenhle úřad. Stýská si Jandourek nad tím, že Křeček se nachází v pozici ombudsmana. Komentátor tvrdí, že Davidovi i Křečkovi je houby po tom, koho Francouzi považují za Francouze. Země, které nežijí kmenovou mentalitou, se zabývají tím, jestli je někdo občan. To ostatní, třeba národnost nebo náboženství, nehraje roli. Pokud někdo tápe, může si informace dohledat, říká Jandourek a přidává informace o tom, kdo a kdy se ve Francii může stát občanem. Chápeme, že pro poněkud jednodušší národovce je to trochu složité. Jednodušší národovec by ale nemusel být zrovna ombudsmanem. Otřel se o Davida s Křečkem. Dále schytali dotyční označení fanatici. Jejichž zatuchlá mentalita by se hodila do jiné doby. Země, kam přišli lidé z muslimských zemí jako levné pracovní síly, pochopitelně integraci dost nezvládly, protože jako ostatně skoro všechny vlády řeší problém, až když začne přerůstat přes hlavu. Potíže ale nastaly až s druhou a třetí generací přistěhovalců a je to sociální problém. Náboženství tam může působit jako katalyzátor, ale ve skutečnosti druhotně. To je celkem empiricky prokázané a netýká se to jen islámu, argumentuje Jandourek a opět míní, že pochopení je nad vlastenecké síly. Křečkovi komentátor dále spílá, že se opovažuje za někoho mluvit a že sdílí údajně dezinformační web. Nebudeme řešit, jestli je on sám nový Čech, starý Čech nebo vůbec nějaký Čech. Jeví se hlavně jako osoba málo integrovaná do normální společnosti a zakořeněná spíš v nevětraném prostředí současných kruhů kolem hradu. Zakončil svou kritiku komentátor Fóra 24. A do třetice se do Křečka pustil Jan Čulík z Britských listů, který prohlásil, že v České republice se svých práv nedovoláte, protože Křeček tuto funkci zničil. Publikuje na své facebookové stránce rasistické bláboly a odkazuje na fašistický server Nová republika, naříká Čulík. Vyčítá Křečkovi, že prý rasisticky šíří kolektivní vinu. Lidé, kteří žijí ve společnosti s muslimy, vědí, že jsou to nesmírně slušní a přátelští lidé, tvrdí Čulík a přidává své zkušenosti z Velké Británie. Teď mi vytanul na mysli obrázek, respektive fotografie, kterou jsem viděla na Facebooku ráno a která byla pořízená ve vagónech nějakých drah na toaletě. No, vážení přátelé, netvrdím, že se to týká všech muslimů, ale bylo to opravdu velice, velice nechutné. Asi si dokážete představit, jak to tam mohlo vypadat. Produkty lidského těla se nenacházely zdaleka jen v záchodové míse. Pokračujeme. Doplňme, že článek na serveru Nová republika je totožný s Davidovým příspěvkem na Facebooku, který vyšel ve stejný den. Jinými slovy, Křeček v uvozovkách pouze šíří slova europoslance. Nemluvě o tom, že i v Davidově textu se nachází věta: ne všichni muslimové takový islám chtějí a propagují, mnozí před ním ze své vlasti utekli do Evropy, ale v okamžiku, kdy se prostředí začne zahušťovat,
zvyšovat a příchozích z islámských zemí přibývat, nutně vítězí fundamentální podoba islámu se vším, co Evropa díky své osvícenecké tradici už dávno zavrhla. A pokud jde o útoky ve Francii, včera k nim noviny Hindustan Times, založené roku 1924 a slavnostně otevřené Mahátmou Gándhím, zveřejnili zajímavý detail. Otec Alího Hasana, pákistánského útočníka, který pobodal dva lidi před bývalou redakcí Charlie Hebdo, se vyjádřil na webovém kanálu Naya Pákistán, že je na činy svého syna hrdý, že odvedl dobrou práci a apeluje na vládu Pákistánu, aby pomohla jeho syna dostat domů. Chci apelovat na pákistánskou vládu, aby mého syna dostala zpátky domů. Svým činem udělal islámu službu a my jsme muslimská země, řekl na kanálu. Alí Hasan je prý dobrý syn, pravidelně se modlí a má srdce lva. Nejmenovaný otec má dle Hindustan Times 5 synů, z nich 3 jsou v Evropě, 2 ve Francii, 1 v Itálii. Pro úplnost dodejme, že není známo, zda jsou na své syny hrdí i otcové těch, kteří dohlížejí na mravnost francouzských žen. Tak to si asi dokážeme velmi dobře představit, jak to s těmi otci synů, kteří dohlížejí na mravnost francouzských žen, je. S největší pravděpodobností jsou stejně, ne-li ještě více hrdí na své syny, jako tento pán, jehož synáček bodal vehementně do lidí na ulici. Jinak zaplať pán Bůh za lidi, jako je pan Křeček nebo pan prezident Zeman. Když už jsme u tohoto tématu, tak další znepokojivá zpráva vyšla na České věci na webu českávěc.com 26. to znamená v sobotu. Kousek od českých hranic umlátil uprchlík 17 v drogovém rauši německou penzistku 92 let. Jezdil si pro drogy do vietnamské tržnice v Chebu. Městečko Mark Tredwitz leží kousek od Chebu v severní části Bavorska. V minulých dnech se stalo svědkem hrůzného činu. Pracovník pečovatelské služby nalezl jednu ze svěřených ze svých svěřenkyň mrtvou v jejím domě. Tělo důchodkyně 92 let neslo stopy násilí. Policie se začala dotazovat svědků v okolí a zjistila, že se kolem domu potuloval muž jižanského vzezření. Později přišlo hlášení, že podobný muž v drogovém rauši poničil několik aut a musel být převezen do nemocnice na ošetření. Tam si ho policie vyzvedla a začala ho vyšetřovat. Uprchlík iráckého původu se později k činu přiznal. Nyní čeká ve vazbě na obvinění, zda v ní zůstane, se ale ještě uvidí. Na obviněné nebílé barvy pleti bývá německou justicí v posledních letech pohlíženo velmi milosrdně. Místní narkomané z Bavorska jsou známí tím, že si pro drogy jezdí k Vietnamcům do tržnice Zlatý kříž v Chebu. V Chebu žije asi 8 až 10 tisíc Vietnamců a všichni jsou zapojeni do kriminálních aktivit jako výroba a prodej drog, pašování lidí a tak dále a nerušeně je provozují již řadu let, takže případ podle všeho má i v uvozovkách českou stopu. Článek napsal Milan v Německu. A v Německu částečně ještě zůstaneme, podíváme se na zprávu ze včerejška ze Sputniku. Der Spiegel napsal, že Merklová tajně navštívila Navalného na klinice Charité. Navalný z toho tajnosti nedělá.
Německá kancléřka Angela Merklová tajně navštívila ruského blogera Alexeje Navalného, když se léčil na klinice Charité v Berlíně. Informuje o tom webová stránka magazínu Der Spiegel s odkazem na vlastní zdroje. Novináři napsali, že to byla super tajná operace. Podrobnosti rozhovoru Merklové s Navalným uvedeny nebyly. Tajná návštěva Navalného je dalším příznakem toho, jak je mu kancléřka nakloněna a že nehodlá nechat tento případ plavat, píše Der Spiegel v článku ze 27. září. Merklová na začátku září sdělila, že se Navalný stal obětí útoku s použitím látky ze skupiny Novičok. Moskva zaslala žádost o poskytnutí podrobných informací o výsledcích rozborů berlínské laboratoře, odpověď však nedostala. Přitom je známo, že německá rozvědka BND měla od 90. let přístup k Novičoku. Zkoumalo ho rovněž asi 20 západních států, včetně Velké Británie, USA, Švédska a Česka. Rusko podle výnosu prezidenta roku 1992 zrušilo vývoj chemických zbraní a v roce 2017 zlikvidovalo celou zásobu těchto látek, což potvrdila OPCV. Navalný byl 7. září propuštěn z kliniky, jeho stav je uspokojivý. Schůzka proběhla, ale nemusíme ji nazývat tajnou. Spíše to byla soukromá návštěva a rozhovor s rodinou. Navalný v pondělí na Twitteru potvrdil, že ho během pobytu v nemocnici navštívila Merklová. A další článek na toto téma je ze včerejška z Parlamentních listů. Tak nic, pane Navalný, Nord Stream 2 prý Merklová dostaví. Komentátor Guy Chazan napsal pro britský list Financial Times, že německá kancléřka Angela Merklová dál podporuje projekt plynovodu Nord Stream 2, který má vést z Ruska do Německa po mořském dně. Podporuje projekt i navzdory otravě nejvýznamnějšího ruského opozičního politika Alexeje Navalného. Financial Times, připomenu, to je list, přes který oznamuje své zprávy globální prediktor. Poté, co se otrávený ruský opoziční politik Alexej Navalný dostal na léčení do Německa, začaly u našich západních sousedů sílit hlasy volající po přehodnocení projektu plynovodu Nord Stream 2. Ale německá kancléřka Angela Merklová svůj názor zdá se nezměnila. Ač požaduje důsledné vyšetření případu Alexeje Navalného, za projektem nového plynovodu nadále stojí a v tomto stanovisku ji podporuje i většina německé politické reprezentace. Ve chvíli, kdy se Spolková republika Německo dobrovolně postupně vzdává jaderné energie, představuje plyn jeden ze stabilních zdrojů energie, zvlášť když poptávka EU po plynu stále roste. Nemluvě o tom, že by Rusko pravděpodobně považovalo nějaké kompenzace za zrušený projekt, takže by to německou stranu tak jako tak vyšlo draho. Poslanec vládní CDU Jens Kepen poznamenal, že projekt Nord Stream 2 je téměř hotov. Už spolkl 10 miliard eur, takže stojí za to ho dokončit. Mělo by to všechno teď hnít na dně Baltského moře? Zeptal se. Na rozdíl od jiných zemí nemá Německo žádného národního energetického šampiona a proto je zcela závislé na dodávkách energie od soukromých společností, uvedla Kirsten Westphal, analytička Německého institutu pro mezinárodní a bezpečnostní záležitosti. Tyto společnosti potřebují spolehlivý regulační rámec a Berlín to ví, dodala. Německá kancléřka Angela Merklová proto důsledně odděluje ekonomické a politické otázky. Ekonomické otázky spojené s plynovodem Nord Stream 2 a politické otázky okolo otravy Alexeje Navalného, údajně Novičokem.
Tady k tomu je třeba dodat, že Německo se vzdává jaderné energie proto, že na jeho území je plánován evropský islámský chalífát, tedy Německo má být součástí evropského islámského chalífátu, protože v souvislosti s tím půjde vehementně dolů úroveň obyvatelstva, a to nejen životní, ale i mentální úroveň obyvatelstva, tak technologie tohoto typu, které jsou vysoce odborné na jedné straně a velmi nebezpečné, pokud by došlo k jakékoliv poruše na straně druhé, musí být z Německa odstraněny. No a teď se tam odehrává klasický boj, který zuří všude po celém světě mezi zástupci amerických státních elit a mezi globálními elitami. Zatímco globální elity chápou, že ta přestavba Německa a dalších zemí, které budou nebo by měly být podle plánu globalistů součástí evropského islámského chalífátu, takže ta přestavba musí být postupná a že po určitou dobu, než na tom území se vytvoří znovu taková novodobá středověká společnost, takže budou potřebovat energie na zajištění obyvatelstva, tak americké státní elity klasicky nechápou nic a staví se proti tomu plynovodu, aby mohli Německo a další země ždímat přes svoje dodávky paliv, a také je jim úplně jedno, jestli ty země schoří a jestli se tam lidé vzájemně vybíjí v občanských válkách. Stále je to o tom též, americké státní elity nechápou, že si řežou větev, na které sami sedí, pokud je jim úplně jedno, co bude s evropským obyvatelstvem. Když to globální prediktor to chápe a chápe, že i ta depopulace musí probíhat postupně a chápe, že islámský chalífát ze západní Evropy také nebude možné udělat ze dne na den a zavést tam středověk, takže nějakou dobu budou ještě potřeba zdroje energie. My budeme stále doufat, že na projekt islámského evropského, nebo tedy evropského islámského chalífátu nakonec nedojde, ačkoliv prozatím se zdá, že západní země, přestože americké státní elity jsou nyní nuceny trochu uvolnit svůj tlak, tak ale Evropa jakoby nevěděla, co má dělat. Ono je to logické, protože všude ve všech institucích jsou především kádry amerických státních elit, ti takzvaní podpindosníci, kteří na ty americké státní elity stále pracují. Nicméně všichni doufáme, že nakonec ty západní země dostanou rozum a začnou spolupracovat s Ruskem, no a potom bychom z toho nejhoršího byli za nějakou dobu venku úplně všichni. Jinak Írán také není ještě připraven k tomu, aby se stal centrem koncentrace řízení, a vzhledem k tomu, že plány globálního prediktora se ani zdaleka neplnily tak, jak předpokládal, tak, jak si to nalinkoval, tak není podle mého názoru ani dost velký zdroj uprchlíků. A i když Evropská unie neustále tlačí na pilu v tomto ohledu, tak já si pořád myslím, že u nás a na území V4, respektive Trojmoří, což je de facto nová podoba Rakousko-Uherska, jakési Rakousko-Uhersko 2 postavené na nových základech, tak tam uprchlíci nebudou, nebo ne v tom množství, aby mohli ten projekt ohrozit. Pro nás ovšem ani být součástí Trojmoří není žádná výhra.
Mluvili jsme o tom včera a už mnohokrát, že je tady obrovský tlak na nejen už naši státnost, ale tím pádem i na náš národ. Takže myslím si, že v rámci projektu Trojmoří se dlouho jako národ neudržíme. Ale stále zastávám ten názor, že tady u nás, přestože sem vozí, přestože se staví ta centra pro uprchlíky, tak ale tady evropský islámský chalífát nikdy plánován nebyl a nemělo by dojít k tomu, aby naše území a území V4 nebo celého toho Mezimoří alias Trojmoří byly nebo bylo území zaplaveno migranty. Konec konců i ten nouzový stav, který je nyní vyhlašován nebo bude s největší pravděpodobností vyhlášen asi od pondělka, může být vyhlašován i z toho důvodu, že bude potřeba zavřít hranice a nepustit sem uprchlíky a nepustit je sem třeba i pod záminkou toho, že řádí korona. To je jedna z možností, proč teď došlo zase ke zhoršení situace u nás v tomto ohledu. Neříkám, že je to tak na 100%, těch možností je několik. Někdo se domnívá, že je to příprava na válku s Ruskem, také to dává smysl. Ale když vezmeme v úvahu, že právě teď začala Evropská komise tlačit na přijímání uprchlíků, tak se mi zdá, že by to mohlo souviset výjimečný nebo tedy nouzový stav u nás a všechna ta opatření s obranou proti přijímání právě uprchlíků. Jinak, co se týká toho, kdy přestanou s covidem, tak o tom už jsem také několikrát hovořila. Přestanou s ním, až budou ukončeny ty kroky přestavby celosvětově, které byly cílem a které tento nástroj koronavirus měl zakrýt, měl soustředit pozornost lidí úplně někam jinam, než kde se dějí důležité věci. A doslova a do písmene všechno teď záleží na tom, jak dopadne a hlavně jak bude probíhat, protože to klidně může ještě nějakou dobu trvat, ten boj mezi globálními elitami a americkými státními elitami. Prvním milníkem budou samozřejmě volby, prezidentské volby ve Spojených státech amerických. Pokud vyhraje Donald Trump, tak se tu situaci snad podaří uřídit, i když, jak je už vidět podle toho, co se tam děje, tak bez nějakých obětí a bez krve se to neobejde, o čemž mimochodem Valery Pjakin vždycky hovořil. On nikdy neříkal, že by tam ten přechod mohl být úplně bezproblémový ve smyslu nulových nebo velice nízkých ztrát na životech, čili to je jedna možnost. No a druhá možnost, kdyby nevyhrál, což mi ale připadá naprosto nereálné, tak v tom případě v těch Spojených státech bude opravdové peklo. Ovšem, slouhové amerických státních elit nejsou pouze ve Spojených státech, ale jsou rozeseti a to hustě, doslova a do písmene po celém světě. Proto všude běží ty projekty jejich stále dál. To není jenom setrvačnost, ale je to proto, že ve všech vládách a ve všech státních útvarech, ve všech těch strukturách je to samý slouha amerických státních elit. Vždyť se podívejme k nám. Tam kromě pana prezidenta Zemana a snad tedy Andreje Babiše, kteří jsou na straně těch méně šílených, to znamená globalistů, a doufáme u pana prezidenta, že ten je dokonce především na straně našeho národa, a kromě SPD, tak všichni prakticky tam posluhují americkým státním elitám, možná ještě vyjma komunistů. A takto jsou na tom doslova v celé Evropě nebo skoro po celém světě. Oni se rozlezli jako rakovina.
ti podpindosníci, ale stále ještě všechno může skončit dobře, protože záleží na tom, jak bude dál sílit Rusko a podle mě vůbec nemusí dojít ani k evropskému islámskému chalífátu a k dalším nepříjemným černým scénářům, respektive ještě takto. Už jsem o tom hovořila, ale znovu to připomenu. Rusko určitě vyhraje, určitě zvítězí lidská koncepce, nic jiného už není zkrátka a dobře možné. Americké státní elity už jsou víceméně poraženy, ale tak, jak ty plány se nedaří naplňovat, jak si to představoval globální prediktor, tak de facto je už poražen i on. Jenomže to neznamená, že v tu chvíli, kdy je boj de facto, nebo válka je de facto rozhodnutá, takže ještě nebudou probíhat boje. A ten boj o podobu světa a o podobu Evropy, ten může trvat klidně 5 až 10 let, bych řekla. Kdysi jsem bývala větší optimista, říkala jsem si, že možná by se to mohlo utřást i rychleji, ale to asi těžko. Cirka 5 let si myslím, že je dosti optimistický výhled, ale reálný, že za 5 let už by mohlo být zcela jasné, že se svět začíná konsolidovat a že národy a státy ve světě budou spolupracovat a že šílená nadvláda nelidí je poražena. A ještě si připomeňme, že za těmi kladnými procesy stojí především Rusko, ale nejen. Domnívám se, že Donald Trump, jakmile vyřídí nejdůležitější záležitosti, tak nebude dál poslouchat globálního prediktora, ale bude pracovat skutečně pro svůj národ, no a v zájmu Američanů bude spolupracovat s Ruskem a se všemi ostatními na rovnoprávné bázi. No a i co se týká Číny, tak přestože si ji globální prediktor zvolil jako nové centrum koncentrace řízení, jako nový nástroj nadvlády a útlaku celého světa, nadvlády nad celým světem a jeho útlaku, tak to vůbec neznamená, že Čína půjde globálnímu prediktorovi na ruku, nehledě na to, že spolupráce mezi Ruskem a Čínou je intenzivní a zdá se docela prospěšná. Totéž Irán, který byl připravován na určitou roli zase v podstatě utlačovatele, tak ale jednak nemá prozatím z hlediska řízení na to, aby se té role ujal, a za druhé jsou tady vlivy ostatního světa, jehož je součástí, je to Rusko, a také ještě nezapomínejme na Afriku, kde v loňském roce, ale ono to bylo nejen v loňském roce, ale v loni to bylo hodně vidět na Petrohradském ekonomickém fóru, Ruská federace jménem nejen Vladimíra Vladimíroviče Putina vyzvala africké státy ke spolupráci a ta spolupráce se rozvíjí. Navíc se nám tady rozvíjí ta Euroasijská unie, takže já se domnívám, že skutečně z hlediska toho, jak to dopadne, že můžeme být velmi optimističtí, že to dopadne dobře. Nicméně pár let bude problematických a kolik let to bude, toť otázka. A po tu dobu to může být a nejspíš také bohužel asi bude hodně drsné. Poslyšte další zprávu ze serveru českavec.com. Španělská vláda nasadí na vynucování koronavirových opatření armádu. Inspirují se Primula a Babiš? Španělská vláda nasadí v nejvíce postižených regionech armádu. Ta má pomoci policii vynucovat koronavirová nařízení. Obyvatelstvo se začalo bouřit proti v rámci tzv. Druhé vlny.
V zemi totiž opět roste počet pozitivních testů na koronavirus. Armáda a policie již zřizují v postižených oblastech kontrolní stanoviště. Jedná se především o oblast hlavního města Madridu. Místní se začínají obávat, že se jedná o trvalé nastolení totality pod rouškou ochrany zdraví. Nás Čechy by měly podobné zprávy strašit. Co když se jimi nechá inspirovat nový ministr zdravotnictví Primo? Třeba by mohl vyhlásit stav nouze, tak to už víme, že je na pořadu dne, kvůli strašlivé pandemii a propouštět z něj jen ty, co se nechají naočkovat jím dodanou vakcínou. Ještě štěstí, že Česká republika nemá aktuálně žádnou armádu. To mi spadl kámen ze srdce. Tady je ještě třeba připomenout, že jedním z cílů akce COVID bylo snížení životní úrovně lidí a to se děje a jsme teprve na začátku. Myslím si, že to bude bohužel dosti drastické. A nejen u nás, podíváme se do Německa prostřednictvím parlamentních listů. Německo přituhuje. Dělníci z automobilek letí na dlažbu. Německý automobilový průmysl se kvůli koronaviru a technologickým změnám topí v krizi. Všechny velké automobilky propouštějí tisíce zaměstnanců a tento trend bude podle odborníků pokračovat. Proti propouštění se konají masové demonstrace, poslední z nich v Norimberku, před závody tamní automobilky MAN z koncernu Volkswagen. V německém Norimberku se o víkendu konala demonstrace před výrobními závody tamní automobilky MAN, která patří do koncernu Volkswagen. Společnost MAN Group totiž tento měsíc oznámila, že chystá zrušení až 9,5 tisíc pracovních míst, což je více než čtvrtina v současnosti obsazených pozic a navíc zváží uzavření některých výrobních závodů napříč Německem a Rakouskem. Problémy se ale netýkají jen automobilky MAN. Ohroženy jsou desítky tisíc pracovních míst v celém německém automobilovém průmyslu. Ten je pro zemi stěžejním průmyslovým odvětvím, tvoří více než 5% HDP a zaměstnává na 2 miliony lidí. Takové masové propouštění by byla katastrofa, řekl serveru The Washington Post předseda podnikové rady společnosti MAN Markus Wanch. Norimberg je město s bohatou tradicí automobilového průmyslu. Motory a součásti aut se zde vyrábějí už 150 let. Hlavní odvětví německého průmyslu se v době krize snaží drasticky snížit náklady a jednou z cest je právě snižování počtu pracovních míst. K tomu má dojít navzdory skutečnosti, že německá vláda vydala, podobně jako ta česká, takzvaný Kurzarbeit. O propouštění tisícovek zaměstnanců již informovali i dodavatelské společnosti Continental nebo Mahle, které kromě propouštění také zvažují zavření některých továren. Mnichovská automobilka BMW již v průběhu roku byla nucena propustit na 6 tisíc zaměstnanců a v propouštění bude pravděpodobně pokračovat i nadále. Náš průmysl je v počátcích radikální proměny, stojí v prohlášení automobilky MAN v souvislosti se zaváděním elektromotorů a vodíkových pohonů. S novými technologickými požadavky klesá výroba a stoupají náklady. Navíc se neustále zmenšuje světový automobilový trh. Obrovskou ránu pak průmyslu zasadila pandemie koronaviru, kvůli které rapidně poklesl prodej aut po celé Evropě. Jsme uprostřed veliké krize, prohlásil před protestujícími norimberský starosta Markus Koenig. Ale ekonomika půjde zase nahoru. Budeme mít nové výrobní linky, které budou potřebovat obsluhu. Musíme proto zajistit, aby lidé zůstávali ve městě, jedině tak se dostaneme z této krize, věří v lepší zítřky Koenig. A co teprv se asi bude, vážení přátelé, dít u nás a na Slovensku?
Ještě jedna neblahá zpráva z tohoto ranku. Americký ekonom uvedl 3 faktory brzkého prudkého pádu dolaru. Článek je ze včerejška ze Sputniku. Americký dolar může v nejbližším čase očekávat prudký pád. Tento názor vyslovil bývalý šéf a hlavní ekonom Morgan Stanley Aisha, vědecký pracovník Yaleské univerzity Stephen Roach v příspěvku pro projekt Syndikát. Expert poukázal na to, že reálný efektivní směnný kurz americké měny klesl v období květen až srpen o 4,3%. Podle Rouče je však dolar i nadále nejvíce přeceněnou velkou světovou měnou. Ekonom uvedl 3 příčiny svého závěru o tom, že široký index dolaru klesne ke konci roku o 35%. K těmto faktorům patří prudké zvýšení makroekonomické imbalance, nevyváženosti v USA, zvýšení úlohy alternativních měn jako euro a yuan a také zmizení zvláštní aury americké výjimečnosti. Zvláštní pozornost věnoval autor prvnímu bodu. Prudký růst nevyváženosti v ekonomice USA je podle jeho názoru způsoben spojením rekordního pádu domácích rezerv a růstem deficitu konta běžných operací. Pád dolaru teprve začal, napsal na závěr Roach. V červnu Stephen Roach varoval, že v roce 2021 se může americká měna znehodnotit o 1/3. Podle jeho názoru povede k tomu prudké snížení úspor obyvatelstva a růst státního dluhu na pozadí úspěšného překonání krize hlavními obchodními partnery USA. Epocha nepřiměřených privilegií amerického dolaru jakožto hlavní rezervní měny se blíží ke konci, tvrdil Roach v článku, který zveřejnila agentura Bloomberg. Měny určují rovnováhu mezi vnitřním ekonomickým základem země a vnějšími představami o její síle nebo slabosti, podotkl ekonom. V USA se nyní tato bilance prudce mění, takže krach dolaru je zcela možný už v nejbližší době. Odborník připomněl, že v lednu až dubnu se zvýšil index dolaru o 7%, protože investoři na celém světě viděli v americké měně ochranné aktivum na dobu koronavirové krize. V důsledku toho se na začátku léta dolar kotoval podle odhadů Banky pro mezinárodní vypořádání o 33% výše, než bylo minimum z roku 2011. Už v roce 2021 se však může snadno toto minimum obnovit a zeslábnout o 35% s ohledem na inflaci. Každý měnový kurz je relativní cenou, která odráží stav země, hospodářský, finanční, sociální a politický, z hlediska srovnatelných ukazatelů jiných států, vysvětlil Stephen Roach. Posuny měnového kurzu jsou tedy výsledkem porovnání USA s Evropou, Čínou a tak dále. Předpověď snížení hodnoty dolaru o 35% se zakládá na porovnání Ameriky s jejími hlavními obchodními partnery, dodal. O dedolarizaci také hovoříme už několik let, minimálně 2-3, možná, že i déle. Postupuje to, jsem sama zvědavá, jakým způsobem to budou řešit, jestli dolar zůstane alespoň jako regionální měna, jako celosvětová měna, samozřejmě se udržet nemůže a také se neudrží. Teď se podíváme na skok do Běloruska a zároveň do Ruska. Ruský prezident Putin označil vnější tlak na Bělorusko za bezprecedentní. Ruský prezident Vladimír Putin v úterý 29. září promluvil k účastníkům fóra regionů Ruska a Běloruska. Ve svém videoprojevu uvedl, že na Bělorusko je vytvářen bezprecedentní vnější tlak.
Nyní vzhledem k této nelehké situaci, ve které se ocitlo Bělorusko, včetně bezprecedentního vnějšího tlaku po prezidentských volbách, bych chtěl ještě jednou zopakovat, vztahy Ruska a Běloruska nepodléhají době ani konjunktuře, uvedl ruský prezident Putin. Prezident také poznamenal, že mezinárodní spojení je jednou z nejdůležitějších složek bratrských, dobrých, sousedských a skutečně spojeneckých vztahů Ruska a Běloruska, které jsou vybudovány na principech rovnoprávnosti a zohlednění vzájemných zájmů. Běloruský prezident Alexandr Lukašenko zase zdůraznil, že v rámci budoucích fór je nutné větší pozornost věnovat informační bezpečnosti svazového státu. No tak sláva. Včera o tom hovořil v Otázkách a odpovědích Valerij Pjakin, že je potřeba změnit v Bělorusku informační pole. Ono by bylo potřeba ho změnit celosvětově, ale bohužel třeba u nás nebo i jinde to není v moci těch vlád, i kdyby chtěli, ale v moci Alexandra Lukašenka to evidentně je, protože Bělorusko je v jiné situaci, než jsme třeba my. Jsem hluboce přesvědčen, že bělorusko-ruské vztahy se i v budoucnu budou rozvíjet postupně a dynamicky. Právě o to mají zájem naše bratrské národy, dodal Lukašenko. Dnes o něco dříve běloruský velvyslanec v Rusku Vladimír Semaško uvedl, že se Moskva a Minsk shodli v klíčových otázkách o ceně ruského plynu a obnovili práce na integračních v uvozovkách mapách obou států. Tiskový mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov 15. září oznámil, že pro Rusko bylo Bělorusko vždy bratrskou republikou a nejbližším spojencem. Podtitulek Rusko se postavilo za Bělorusko. Ředitel oddělení mezinárodních organizací Ministerstva zahraničních věcí Ruska Petr Iljičov označil eventuální sankce vůči Minsku za nezákonné. Západ v situaci s Běloruskem porušuje základní zásady Charty Organizace spojených národů a k prosazování vlastních zájmů užívá mimo jiné nezákonné sankce. V rozhovoru pro Sputnik to uvedl ředitel oddělení mezinárodních organizací Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace Petr Iljičov. Podle jeho slov jsou využívány již tradiční nástroje, včetně nezákonných jednostranných sankcí. Mluvčí daného oddělení Ministerstva zahraničí Ruské federace podotkl, že Moskva pravidelně sděluje patřičné teze svým partnerům. Zdá se, že v Bělorusku se převrat opět nepodařil. Naštěstí, a to přesto, že se celá podpindusnická Evropa velmi, velmi snažila. Jestli se chcete, vážení přátelé, zasmát nebo možná spíš si zaplakat, tak si poslechněte ještě tuto zprávu. Porušení protokolu. Macron se sešel s Tichanovskou. OBSE může být nejlepší platformou pro jednání o nových prezidentských volbách v Bělorusku, řekla bývalá kandidátka na prezidentku státu Světlana Tichanovská francouzskému prezidentovi Emmanuelu Macronovi. Tiskové oddělení Tichanovské v úterý oznámila, že se bývalá kandidátka sejde s Macronem ve Vilniusu a počítá s tím, že dokáže zapojit Paříž do jednání o nových běloruských volbách. Tichanovská Macronovi řekla, že běloruský lid vystupuje pro uspořádání nových voleb v letošním roce. Právě volby mají být tématem mezinárodních jednání a OBSE je nejlepší platformou pro podobná jednání. Světlana Tichanovská zdůraznila, že je připravena mluvit se všemi stranami, včetně Ruska, o uspořádání jednání a o překonání krize v Bělorusku, oznámil její kanál na Telegramu Pulpervoj.
Jak řekl v rozhovoru pro Sputnik náměstek vedoucího katedry mezinárodních vztahů a diplomacie Moskevské humanitární univerzity Jurij Razživin, Macron hrubě porušuje diplomatický protokol tím, že se schází s bývalou kandidátkou na prezidenta Běloruska Tichanovskou. Tak tady vidíme, jak Macron se teď zmítá mezi dvěma mlýnskými koly a pokouší se sloužit dvěma pánům, kteří jsou momentálně jeden do druhého zahryzlí. Americkým státním elitám, to je toto jeho konání, a z druhé strany globálnímu prediktorovi, který ho přetáhl pod svá křídla, ale jak je vidět, tak Macron podléhá tlaku a řízení globalistů se vymyká. No a protože se Majdan v Bělorusku nepodařil, tak se to zkouší zase někde jinde. Cílem je minimálně oslabit Rusko. Mluvčí ruského prezidenta: Moskva je ohledně situace v Náhorním Karabachu v kontaktu s Baku, Jerevanem a Ankarou. Rusko je ohledně situace v Náhorním Karabachu v neustálém kontaktu s Ázerbajdžánem, Arménií a Tureckem, řekl mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov. Současná situace, současné vojenské akce na styčné linii jsou témata pro hlubokou analýzu v útrobách organizace a samozřejmě pro případnou diskuzi v organizaci. Ve všem ostatním se zdržím jakýchkoliv připomínek, kromě toho, že je to mimořádně citlivá záležitost, kde musí být všichni naprosto opatrní, zdůraznil mluvčí ruského prezidenta. Vyzýváme všechny země, zejména naše partnery, jako je Turecko, aby učinili vše proto, aby přesvědčili válčící strany, aby zastavili konflikt a vrátili se k mírovému urovnání tohoto dlouhotrvajícího konfliktu politickými a diplomatickými způsoby, dodal také Peskov. V Kremlu vycházejí především z potřeby rychlého příměří. Jakákoliv prohlášení o jakékoliv vojenské podpoře nebo vojenské činnosti jednoznačně přilévají olej do ohně. Jsme kategoricky proti a s takovým stanoviskem nesouhlasíme, odpověděl Peskov na otázku, zda Kreml zvažuje možnost vojenské podpory Arménie, například prostřednictvím organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti. Dne 27. září ázerbajdžánské ministerstvo obrany uvedlo, že arménské ozbrojené síly ostřelují obce na styčné linii v Náhorním Karabachu. Podle arménského ministerstva obrany byl Náhorní Karabach vystaven leteckým a raketovým útokům. V Jerevanu ale uvedli, že v Baku zahájili ofenzívu proti Náhornímu Karabachu. Neuznaná republika uvedla, že ázerbajdžánská armáda zahájila střelbu směrem na její území, včetně hlavního města Stepanakert. Došlo k obětem na životech mezi civilním obyvatelstvem. Arménie také vyhlásila stané právo a všeobecnou mobilizaci. Bývalý náměstek ministra spravedlnosti Arménie a bývalý veřejný ochránce práv Náhorního Karabachu Ruben Melikian Sputniku řekl, že všeobecná mobilizace byla v Arménii vyhlášena poprvé. Prezident Ázerbajdžánu Ilham Alijev schválil zavedení staného práva v řadě měst a regionů republiky, stejně jako zákaz vycházení v zemi, taktéž informoval o částečné mobilizaci. Řada států, včetně Ruska a Francie, vyzvala strany ke zdrženlivosti. Turecko uvedlo, že poskytne Ázerbajdžánu jakoukoliv podporu, o jakou si požádá, a to na pozadí další eskalace situace v Náhorním Karabachu. Takže to je typická zástupná válka americké státní elity, které jsou řízené z Londýna, řádí teď na území těchto dvou států. Cílem je rozpoutat konflikt, jakékoliv konflikty, kdekoliv, posilují bažinu a zároveň v
tomto případě je cílem i oslabit Rusko, protože to Rusko se neustále musí soustředit na řešení vnějších konfliktů a nemá potom dost sil se, nebo nemá dost sil, prozatím to zvládá, ale cílem je, aby nemělo dost sil soustředit se dovnitř, do Ruska, na řešení svých vlastních konfliktů. Na závěr si teď dáme dvě pozitivní zprávy a potom po 21. hodině v rámci Plujeme proti budeme ještě pokračovat. Seznámím vás s některými analýzami a s dalšími zprávami, které dnes spatřily světlo světa, ale na které už se v letem světem nedostane. V Kosovu v pátek pokračovalo zatýkání bývalých členů UČK. V pátek byl v kosovské Prištině zatčen vůdce Asociace kosovských válečných veteránů a předán Tribunálu pro válečné zločiny v Hágu, aby čelil obžalobě ze zastrašování svědků. Specializovaný soud v Hágu zkoumající zločiny kosovsko-albánské UCK během povstání proti srbské vládě v letech 1998 až 99 sdělil, že vydal zatykač na Hisního Gukatyho. Gutači bude čelit stíhání za trestné činy proti výkonu spravedlnosti, konkrétně zastrašování svědků, odplaty a porušení soudního tajemství, uvedlo tiskové prohlášení. Gutači se svými pomocníky totiž zveřejnili desítky soudních dokumentů se jmény podezřelých svědků i civilistů, údajně zavražděných během povstání, které vyvrcholilo v roce 2008 vyhlášením nezávislosti Kosova. Soudní prokuratura začátkem tohoto týdne označila vydání dokumentů za pokus podkopat řádný výkon spravedlnosti. Gukaty byl v pátek v Prištině spoután a naložen do policejního vozu maskovanými muži speciálních jednotek EULEX, uvedli svědci. Právník Asociace kosovských veteránů se k zadržení nijak nevyjádřil. Později v pátek se v místní televizi objevily záběry z dalšího zatýkání. Tentokrát policie zbalila Gučatyho zástupce Násima Haradinaje. Už ve čtvrtek také prokuratura nechala zatknout dalšího člena UČK Saliha Mustafu, kterého viní z válečných zločinů v Kosovu. Specializovaný soud byl v Hágu zřízen v roce 2015, aby řešil případy zvěrstev členů kosovsko-albánské UČK během povstání. Vyšetřování v Kosovu byla od začátku mařena rozsáhlým zastrašováním. Existuje zde hluboká loajalita klanů a bývalí rebelové jsou oslavováni a považováni za nedotknutelné. Tribunál byl zřízen v Nizozemí částečně proto, aby pomohl zajistit ochranu svědků. Prokurátor v červnu obvinil i kosovského prezidenta Hášima Tačiho, bývalého velitele UCK, z válečných zločinů a zločinů proti lidskosti, včetně téměř stovky vražd. Soudce dosud nepotvrdil obžalobu, což je krok nezbytný pro soudní proces. Tači popírá obvinění a setrvává v Kosovu. Dřívější pokusy odsoudit další nejvyšší šéfy UČK, později členy vlády Kosova, v uvozovkách vlády, jako byl například Ramush Haradinaj, provázelo nejenom zastrašování, ale i přímé odstraňování svědků vraždami či různými v uvozovkách nehodami v zahraničí. Tak vážení přátelé, tu další dobrou zprávu už si nechám na večer.
protože čas se velice nachýlil a já už musím předat vysílání do studia Beta. Děkuji vám za pozornost a přeji pěkný večer. V našem domě už pár pátků pod schody je kamrlík a tam žije jak na statku kocour jménem Nevrlík. Sedí mlčí frajer děsný, do tmy schovává svůj krk. Život pulzuje a běsní a ten kocour ani mrk. Drápy má už mimo provoz, myši dávno nechytá, loví nás na čestné slovo a na půlku jelita. On a žádat, on a prosit, zlatý oči nech si zdát, každý sám mu něco nosí a je rád, že on je rád. Rozvalen jen na podlaze jako vejce na tvrdle, do tmy usmívá se blaze, jde nám drápy pod hrdle. Možná proto je tak smutný dům, ve kterém bydlíme, koupit lampu bude nutný, kdy se ale složíme.